Vítám vás u dalšího videa. Nevím, jaký máte vy damage rekord, ale můj je očividně fakt nízký, protože v posledním týdnu mi konzistentně moji kamarádi posílají replaye, kde můj damage rekord ze srandy drtěj. No a tohleto je jeden z nich v podání Johnnyho ve Objektu 260 na studánkách. 260 reward tank desítkovej, ruská hevinka, myslím si, že je to jeden z těch nejzajímavějších tanků, který je k dispozici z těch reward tanků. 279 není úplně zajímavý tank, to je spíš takový jako trošičku upí tank, to je asi jako stejně tak zajímavý jak, asi jako chief. Jo, to 260 není ani zdaleka tak OP, myslím si, že to má speciální místo, je to rychlej tank, je to, má to velice příjemný dělo a Johnny v podstatě oboje to, co jsem právě řekl, využije v této bitvě a využíval to i při správném výběru jeho vybavením, protože jste viděli, že tam měl turbo, kde vlastně zlepšoval tu rychlostní část a naopak tam neměl žádný stabík nebo něco takového, protože to dělo je už tak dost dobrý. Johnny super agro hned na začátku, ta 260, jak jsem říkal, je velice rychlej tank. Za mě tohle to už, ještě než já se tady rozkecám na téma bitvy, tak tady jenom rychle zastavím. Tohle to mě šlo hrozně risky. Já chápu, že možná tady ten tank ještě není, ale jako tohle to spotnutý, protože to mohlo jet sem. Mohlo jet úplně kamkoliv. A myslím si, že tohle to bylo jako docela riskantní pík. Ale chápu, že v osmičkách, na to jsem ještě neupozornil. Takže to má nějaký opodstatnění, proč má trošičku větší koule, než by možná v těle těch situacích měl desítkovým matchmakingu. Dvě, vidíte, že tam to prožeto je? To prožeto tam prostě, kdyby střílel APCRka, tak by to možná byla pene, ale pod těmhle úhlama s APčkama na bok turety 260 prostě nemá šanci. Pancíř 260 je takový jako hit or miss, jako občas je to super, občas mi to vůbec nefunguje. Ta věž je docela slušná, na tu si myslím, že je spoleh. Spíš ten podvozek je něco, na co bych se dlouhodobě rozhodně nespolíhal. Pěkná rada na VZ-ko. Tady vidíte chyba Conquerora. Johnny naopak našel pěknou ránu už vlastně na ten bok. A to máme rychlý 2000. Bitva je ale vyrovnaná a jsou to studánky a studánky jistě všichni známe. Jsou si myslím již notorické z toho pohledu, že ty bitvy trvají století. Ve výsledku se to, dřív nebo později se dostanete do situace, že se to odkempí. Buď jedna strana nikam nepojede, nebo druhá strana nikam nepojede. Jo? Pokud to nejsou absolutně rychlé přejezdy, tak ty bitvy trvají století a musím říct, že na randomu je to jedna z těch opravdu nejméně oblíbených map mých. Přesto ji ale nemám v banu, jsou furt horší za mě, ale to už je můj osobní problém. Myslím si zase asi trošku horší rána od toho Konga, možná Johnny měl trochu štěstí. Nejsem si úplně jistý, jak 100% byla tato pozice, kterou tady Johnny hrál. Myslím si, že rozhodně měl vršek věže, ten Conqueror rozhodně měl tu kopulku a musel by vědět, kam má mířit a to samozřejmě není něco, na co se můžeme vždycky u jak spoluhráčů, tak soupeřů spolehnout, ale teď to hrálo Johnnymu rozhodně do karet. Zajímavý spot, asi jestli tiskr s tímhle tohodle křoví, tady třeba nějaký to prožeto, AMBTčko. Těžko říct. No a Johnny tady teď zkusí tu kvalitu toho děla. To dělo není kvalitní v téhletý jakoby absolutní přesnosti. Tady dobrá rana, ale to dělo není jako Leopard nebo CTRB, o tom to není. Je to o tom, že to má velice dobrý disperze za jízdy. A samozřejmě ty APCRka jsou základní munice jsou strašně příjemný, musím říct. A to je jeden z těch hlavních bonusů nebo těch hlavních výhod toho děla. Není to ta absolutní snajpovací přesnost.
Tak, já to trošičku zrychlím, že vím, že tady teď Johnny bude se intenzivně snažit o nějaký ty rány na to AMXko a nechci spoilerovat, ale moc se mu dařit nebude. A tomu říkám misinformace. Myslel jsem si, že tam bylo víc misů, možná teprve přijdou. Ale pěkná rána na tu pravou kopulku, na tu menší kopulku TM4. Dobře načasovaná rána, byla tam ta větší kopulka, ale bohužel to šlo trochu moc dolů do věže. Jak vidíte, tohleto je střetnutí, což znamená, že je cap uprostřed hangáru, což je zajímavý. Na této mapě to občas vyústí v situace, kdy prostě jeden tým zajede s 5 lidma do hangáru a vynutí soupeře hrát, a velice často, pokud teda není ten trade něco ve stylu, že vy jste pustili úplně všechno na této straně a máte hangár, tak to vyústí o vaši výhru, protože prostě donutíte soupeře, aby do vás jel, a jde tam naplácat strašně moc damage přesně z tohohle důvodu. Johnnyho tým vede 7-4, ale s tím, koho máme a nemáme v renderu, tak si myslím, že můžeme v tenhle moment předpokládat dost risky peak ještě od Johnnyho. Ta 704 může být, ještě svítí, určitě píkovat znova rozhodně není dobrý nápad. Pěkný snapshot ale na prožeto, což ho dostává už ke hranici 4000 poškození. Perfektní odhad, myslím si, že Johnny by ten blind zmáčknul, i kdyby se ten tank nespotl, a tohleto mu samozřejmě tu situaci jenom zjednodušil. No, ale bitva není ani zdaleka vyhraná, ba skoro naopak, protože i když je to teď už 8-8, tak si myslím, že je poměrně bez debat, že prohrávají na HPčka. A pozičně na tom nejsou zas tak dobře. AMXko začíná hrát mid, což je velice špatný, tam je moc fraků, takže Johnny nebyl schopný určit, kde přesně ta rána to AMXko bude, jestli bude schopný najít teď. Zdá se, že AMXko není blbý a využívá toho baráku, který v kepu je. A tohle to je strašně špatný. Tohle to je strašně špatný, na Johnnyho najíždí PTAčko a pravděpodobně bude následovat ještě Bizonte. Dokud je to jenom to PTAčko, tak by to měl Johnny dost bez problémů vyhrát. Tohle to jsou přesně ty souboje, které s tou 260 chcete mít. Máte super dělo. Máte stejný DPMko nebo podobný DPMko jak to PTAčko, dokonce bych řekl, že asi lepší. A ten pancíř na tohle určitě bude fungovat. Takže pohodlná eliminace PTAčka, docházejí ale, nebo došly APCRka, což může být nepříjemný, protože když já se tady zazoomuju, tak tady těch různých plůtků a takovýchhle kravin, tady jsou ty krabice, že jo, je tady hodně. A pokud se dostane Johnny do takové situace, že bude muset snipit na ten cap a bude muset prostřelovat nějaký ty překážky, tak samozřejmě mu to ty hity požere. Chápu Johnnyho překvapení, možná až hraničně frustraci, protože za ním byla to prožeto 65 a najednou odjelo a Bizonte bylo schopný Johnnymu dát ránu. A opět se dostáváme v podstatě do té samé situace, jako jsme byli, než to prožeto přijelo. A teď už tady vidíte, že padá strom, takže asi můžeme předpokládat, že jede další z tanků a jede to Bizonte. Johnny za mě mírně riskantní pík, ale vyšel mu díky tomu, že to Bizonte dinglo tu druhou ránu. A možná jsem až podcenil tu kvalitu toho prožeta, protože jsem automaticky předpokládal, že tak spanikařil, že odjel
tak daleko, že by nás nebyl schopný supportit, ale to, tak tomu úplně nebylo. Furt tam měl ty rány na to Bizonte. No a teď se Johnny v podstatě vrací k té roli, co tady měl doposud. Já bych teď asi poslal sranda Hečko, ale Johnnyho plán vyjde mnohem lépe, protože naše VZ-ko agresivně zahraje do kepu a Johnny tím pádem má šanci dát ránu zadarmo M4. No ale tady už pokračuje dlouhodobý trend lidí, co si myslí, že můžou Johnnyho vjet jen tak zadarmo. A stejně jako tři tanky předtím, i teď další tank v podobě 704 v tomto pokusu selhává a Johnny naopak je schopný si tady nafarmit příjemných. Tohle to bylo štěstí. Minimálně jednu z nich měl ten objekt trefit. Možná klidně i obě. Jo, ale to patří k jakýkoliv opravdu dobrý bitvě, že trošku štěstíčka tam většinou bejvá. Chápu, co Johnny dělá, možná je to ale trochu risky, protože to sučko už docela dlouho nesvítilo. A on reálně nevěděl, jestli náhodou se nepřesunul sem nebo někam sem. Takže nevím, jestli se mi úplně tenhle ten play líbil. Zhrát tohleto křoví. A teď už vůbec ne, protože teď je ta šance, že se spotne od toho sučka ještě mnohem, mnohem větší. Spotlo se až po výstřelu, kdyby to sučko to píklo dřív, tak by to mohlo být problém. Rozhodně bych to nepíkoval znovu. To si myslím, že je opravdu chyba. No a jakou máme situaci? Chcíplo nám VZ-ko. A situace je jasná. Máme tady jedno sučko na 750 HPčkách, jedno sučko na 680, což znamená, že oba dva jsou minimálně na dvě rány pro kohokoliv ze soupeřů. Johnny má 12, takže minimálně na 3 pro všechny. Samozřejmě pro STBčko to bude na 4. No a co teď s tím? No, STBák, těžko říct, kolik má HPček. Tuto informaci momentálně nemáme. A my víme, že je one shot a sučko víme, že je na 2. Samozřejmě Johnny chce vyhrát. To chceme asi všichni. A Johnny je ještě navíc dost netrpělivý typ, což znamená, že můžeme očekávat nějaký pokus, jak tu hru opravdu aktivně vyhrát a nečekat na to, než to soupeř prodá. Což já strašně cením. Johnny zvolil hru přes nulovou lineu. Což opět nevím, jestli je ta nejlepší varianta, ale je hodně těžký soudit, co tady je nejlepší varianta. STBák už dlouho nesvítil, může být bez problémů na jedničce. A sučko, bohužel, se děje, čeho jsem se bál. Za mě je hrozná chyba. Nebo ne hrozná, ale zbytečná chyba tohleto. Sučko už podle mě bylo relativně jasný, že bude tady. Johnny měl štěstí, že ho dingnul. Já si myslím, že hečka neberu, tyhle ty plutky nežeru hečka, to je jako jeden bod číslo jedna, co si myslím. Bod číslo dva, to sučko teď vystřelilo, ono musel vůbec spěchat, on si mohl bez problému zaimit, počkat ještě kousek a tady si dát, tím myslím, já bych to takhle udělal, protože to, že si já teď myslím, že ty plutky mi nežerou hečko, neznamená, že mi ten plutek nesežere hečko. Což znamená, že já bych si v klídku dojel sem na tuhle ránu, tady bych si zaimil a poslal mu ho tam. Měl na to ten čas. Pravděpodobně, že STBák bude někde na to, aby měl ránu, byl hraničně nula. A AMX-ko víme, že je v kepu. Takže tady si myslím, že je zbytečně uspěchaná rána. A teď já upřímně neznám reloady. Zase trochu štěstí, to sučko se ale hejbe, couvá. Johnny tam posílá ránu a jenom vidíte, že se potvrzuje moje informace, kterou jsem říkal předtím, a to, že tyto prutky vám to hečko určitě nesežerou. Což znamená, že o to větší chyba je ta první rána.
Máme double cap, což znamená, že Estebak se připojil k AMXku a my se teď potřebujeme rychle zbavit sučka a dojít na reset. Za mě už zbytečný hečko, toho může jenom podělat. On nemůže nikdy rolnout dost nízko. Nemůže rolnout nikdy dost nízko heatem. Takže to hečko trefíte do děla, nebo co já vím, někam to ulítne, nebo z nějakého záhadného důvodu nepeníte. Já bych to neriskoval. Sučka se ale zbavuje, bohužel, tím, že dingnul nebo misnul tu první, tak je teď pod dost velkým časovým tlakem a on je jediný, kdo to může resetnout. Což znamená, že jede plnou parou a bude to muset jolnout. Má HPčka na to, aby od každého přežil ránu, bude to muset jolnout. Taky to dělá a na poslední chvíli získává reset, ale teď už ho to jakoby nemusí moc trápit, protože je v tom kepu. No a tohleto je jak poměrně vtipná pozice. Protože to AMX samozřejmě může střílet skrz ty krabice, protože má APčka. Ale ten STBáček, jestli střílí hity, tak ten nemůže. A vidíte, že přesně to se děje. A tohle je opět chyba. Johnny Dingrul, nebo respektive STBák minul, Johnny odsouval, dává ránu AMXku. Takže mu to trvalo sekundu a půl třeba od té rány toho výstřelu toho STBáka. Pak on vystřelil. Teď je třeba v 3 sekundách reloadu, takže teď ten STBák je třeba sekundu od nabití. Ale míň. No a samozřejmě tady se trošku projevují kvality jednotlivých hráčů. Johnny je očividně výrazně lepší hráč hned po tom, co jsem to řekl, tak mine ránu. I přesto je furt výrazně lepší hráč. A je to hrozně vidět, je to strašně vidět. Absolutně je tady na tom kepu zdemoloval hlavně toho STBáka. A ta kvalita hlavně toho soupeře to na ten moment byla poměrně patrná. Takže vítězství, super vítězství a super vítězství se super statistickým výsledkem. Takže tu na medaili, samozřejmě Emko, Redly Waters, Spartan za ten ding toho STBáka, pokud se nemýlim, obránce, ocelovka, velká ráže, Top Gun a téměř 9000 damage, 8 killů a 1558 base expu, což je na desítku fantastický. Uzáš na desítku v osmičkovém matchmakingu. Abych jako rád vyzdvihl to, že vy máte většinou, nebo máte určitě méně expu, když střílíte do osmiček a dáváte damage osmičkám. Což znamená, že mít za 9000 v osmičkách tolik expu si myslím, že je docela dobrý výkon. Samozřejmě ty killy dělají hodně. No ale abyste neřekli, že Johnny tady jenom jako farmil v osmičkách, tak vidíte, že 1500 z jeho damage je do Super Conquerora a dalších 1400 je do AMXka, což znamená, že skoro 2900 damage bylo do jiných soupeřovo desítek, nevím, co byla ta poslední desítka, když se tady na to podíváme, ono mi to takhle neseřadí. Takže další poslední desítka, kterou jsme neměli tu čest potkat, jenom 2 desítky ve hře? Asi jo? Ne, ještě tam měli, jo vlastně toho STBáka, takže jako to tady teď já jsem těžce zapomínal, takže ještě STBáček. Takže ještě STBáček dalších 800, takže vidíte, že v podstatě všechny ty desítky vyndal Johnny. Takže přestože měl super matchmaking, tak on odtahal i tu těžkou práci toho top týru proti soupeřovo top týru. Takže super bitva, myslím si, že tam bylo pár detailů, určitě ten plutek si myslím, že byla zbytečná chybka, mohl vlastně to sučko mít vyndaný dřív, ale ve výsledku to pro něj nic neznamenalo. A pak tam bylo ještě opět pár detailů,
kde tu ránu možná Johnny trošičku uspěchal, ale jinak si myslím, že super, super replay. Takže to bude pro mě všechno a uvidíme se u dalšího videa.